Zátopek po olympiádě závodil znovu a znovu, a to i přes rostoucí bolest v boku. Byl nyní zdrojem národní hrdosti a totemem komunistického režimu. Nemohl si dovolit říci ne. Tak já si myslím, že kniha Vytrvalost o Emilovi Zátopkovi není pouze pro běžce, že to je pro... ani ne pro Čechy, navíc ta kniha není česká, napsal jí Čech, takže je to kniha o obrovském úsilí, o tom, že když chcete změnit svůj život, což si myslím, že Emil chtěl v jistém bodě svého života, když třeba jako mladý musel pracovat v baťových závodech ve Zlíně a myslím si, že se necítil moc šťastný a necítil smysl života, tak když se dostal k běhu, tak úplně rozkvetla, našel smysl života, tak o tom je ta kniha, o tom, že si můžete, že o odvaze vlastně, o tom, abyste se nebála, aby se lidi nebáli jít za svým snem. Četl jsem dvě knížky a jedna z nich je tato, které nejsou české, tak to je zajímavost, že o Emilovi píše někdo z ciziny, no, tak a dívá se na něj vlastně, vždycky je to svěží, když se někdo na někoho z našich řad, jako z Čechů, kteří se s něčím proslavili, tak ho někdo popisuje zvenku. To má jako svou váhu už samo o sobě, tak to je určitě zajímavý. Podle mě tolik knížek o českých slavných lidech napříč žánrama nebo napříč působením jejich zase nebude, jo? A tato patří mezi ně. V Praze si to na 5 kilometrech rozdal s Raifem a Belgičan opět vyhrál, tentokrát v čase 14 minut a 19 sekund. Zátopek mohl kvůli bolesti v boku stěží chodit, ale pokračoval v běhání za Československo proti Itálii a pak pod umělým osvětlením v Praze, kde porazil Aldéna. Jeho čas tu noc činil 14 minut a 16 sekund. Ta taktika je vlastně položila základy moderní atletice a ty intervalové tréninky, které on vymyslel, ale vlastně tak jako by the way je vymyslel, tak se používají do dneška v atletice. A tehdy to běhal jenom on v těch 40. letech. Tak tohle všechno je podle mě ještě pro někoho zvenku, že o tom píše autor z ciziny, asi fascinující, že nějaký Čech někde z Moravy, z Kopřivnice, člověk si někde běhá v poli ve vojenských bagančatech a tvrdošíně jako lpí na svým systému a vlastně kašle na celý zbytek světa. V tomto ta knížka má sílu, že to nepíšeme my o našem hrdinovi, ale někdo zvenku. No. Já si nemyslím, že se vytrvalost vytrácí. Já si myslím, že záleží na tom, v jakých kruzích se pohybujete a kde pracujete. Myslím si, že tlak na nás v dnešní společnosti, teda, nebo na mě ještě je v pohodě, docela jsem herec, tak to ještě jde. Ale tlak, když budete pracovat v nějakých nadnárodních korporátech a tak dále, je veliký, že si myslím, že vytrvalost se pěstuje od prvního vstupu do těch velkých firm, že vy musíte vydržet a prostě pracovat. Dneska je enormní vlastně zátěž na zaměstnance, si myslím. Takže že vytrvalost je jedna z kvalit, která se vyžaduje. Já jsem třeba vytrvalost v tobě neměl, než jsem začal točit film o Emilu Zátopkovi, co se týče teda mluvím ryze o sportovní stránce tohoto slova, tak jsem to musel pěstovat, ale můj trenér Honza Bernica mi řekl, že na rozdíl od rychlosti se vytrvalost dá pěstovat. Tak pokud toto slovo, tato floskule platí ve sportovní terminologii a v atletice, tak si myslím, že bychom ji možná mohli přenést i vůbec do života obecně. Že vytrvalost se asi dá pěstovat, kdežto rychlost ne.